pořadu na síti dnes vítám moji bývalou kolegyni a aktuálně 48. tenisku světa Terezu Martincovou. Ahoj Tere, díky, že jsi si našla čas a dorazila si. Čau Andy, děkuji mm. moc za pozvání, ráda tě vidím. Terko, 48. příčka na světě a uh, Wow, upřímně, uh, věděla jsem, že se ti letos hodně dařilo, <laughs> ale až když jsem si dneska googlila přesný ranking, tak jsem opravdu mi spadla brada top 50. Co na to říkáš? takhle, celý ten rok musím říct že byl takovej jako nahoru dolů jo? Ono, když se na to člověk podívá může se mu zdát, že je to vlastně hrozně vzde, vzestup, ale musím říct, že zároveň tam byly jako momenty, ten začátek roku nebyl úplně ideální ale myslím si, že mi to dost pomohlo k tomu posunu vlastně nějaké věci si uvědomit, ohledně toho jako tenisu, celkově mýho tenisu. Takže trošku jsem se, když to řeknu jako v hlavě, ulevila a povedlo se mi dostat do té stovky, ale pro mě ta stovka bylo na jednu stranu, že se mi ulevilo, ale zase ne tak, jako že už bych si řekla, jo dobrý, už mi to stačí. Takže naopak to byl i hnací motor, prostě um, ta motivace dál a snažím se, snažím se o to se prostě dostat co největš, no. Ty si zmínila, že ten rok, uh, byl nahoru-dolu. Já to samozřejmě moc dobře znám, že tenista je jenom tak dobrý, jak jeho poslední turnaj. Přesně tak. <laughs> Ale přesto uh, si se motala deset let seš na tůře. Mm -hmm. A pět let si se motala mezi dvou s tým a s tým místem a já to v prostředí moc dobře znám. Kolem 120. místa, což je asi nejhorší prostředí, kde můžete tenistka být, protože se snaží dostat dostovky do stovky, do hlavní Grand a je tam pořád hrozná štreka uh, se tam dostat. Uh, co se u tebe teda změnilo, že letos to najednou klaplo? říkáš to naprosto přesně. Je to vlastně, já se nechci stěžovat, ale je to fakt, nechci říkat jako nepříjemný, ale vlastně člověk zároveň už tam jako nějakým způsobem trošku nakokuje a přitom je to hrozně daleko. Vlastně hraje s těma nejlepšíma. Sem tam někoho porazí, takže vlastně se trošku utvrzuje v tom, že na to má tam být, ale aby člověk se tam dostal, tak jich musí porazit jako hodně za sebou, což je vlastně takhle, se tam člověk jako dostane. já musím říct, že si myslím, že mi hodně pomáhá mohlo, že jsem si vlastně uvědomila. Uh, opravdu, že jsem si jako uvědomila, že prostě hraju tenis, protože mě to baví. A ne na rovinu, když to řeknu, jako kvůli tomu, jestli teda zakončím kariéru v první stovce nebo ne. Uh, trošku mě to na jednu stranu svazovalo, protože člověk, jak trénuje tohle, teď znáš to prostředí, jaký to je, takže lidi se nějak baví okolo a teďka jako člověk furt slyší, máš na to tam bejt, už, už tam máš bejt, hraješ dobře to. No na jednu stranu je to hrozně příjemné, když vlastně lidi si to myslejí, ale na druhou stranu je to takový, že si říkáš, tak já nevím, jako proč tam furt vlastně nejsem, jako když já se o to snažím a furt tam nejsem. No, ale když si člověk vlastně jako uvědomí, já hele, já trénuji každý den, makám, dávám tomu všechno, co můžu a prostě buď se mi to povede, nebo ne. Takže myslím si, že tohle jako mi dost pomohlo, že jsem si řekla, hele, já když skončím na rovinu 105 nebo 95, co to jako, co, co, co je teda to jako takový ten úm, um, prostě si řeknu, mě to baví, chodím na ty tréninky ráda, ráda jezdím na turnaje a myslím si, že mi tohle z toho dost, dost té hlavy pomohlo. No. Takže myslíš si, že ten posun a hlavně to, co jsi zmiňovala, ty jsi v předchozích letech vždycky měla nějaký skvělý výsledek. Jeden, dva Přesně za rok, tak. kdy jsi se objevila, dostala jsi se do hlavní na US Open, poprvé si pamatuju, a odehrála se skvělý turnaj v Quebecu, si pamatuju, všude jsem byla, jo, jo, tam takže jsem to, jsem to, <laughs> si to uh, pamatuju moc dobře, ale pak si vždycky měla zpátky takový propad do nějaký jiný jakoby uh, kvality tvojí herní. Uh, řekla by si, že tedy letos to bylo na základě té psychiky nebo kondice nebo vyzrálosti nebo čeho? Já si myslím, že je to tak všechno dohromady, protože přesně jak říkáš, mně se povedlo třeba jeden, dva dobrý výsledky, což z čehož pak pramělo třeba těch 100, 120, 130, prostě tam, kde jsem se držela, jo. Ale nikdy jsem tam neměla, že bych, já jsem věděla, že umím zahrát dobře, ale potřebovala jsem, aby vlastně to byl můj standard, aby ten standard byl vysoký. Já si myslím, že tenista se měří ne podle toho, jak hraje nejlíp, ale jak hraje nejhůř. Vlastně jako v tom nejhorším, jak dokáže hrát, nebo ne nejhorším, ale když se ne, cítí úplně dobře, když to není všechno ideální, tak takhle podle mě se měří člověk, kde teda jako je, protože jak víš, všichni umíme zahrát prostě skvěle. Pár zápasů prostě nejde, to ne úplně jedno, kolik kdo je na žebříčku. Ale jo, celkově. Přišly jakoby takový dobrý zápasy. Vlastně cítila jsem, že hrajou jako poměrně delší dobu nebo stabilnější dobu stabilnějc. Tak a ono se to pak tak jako posune, člověk se uklidní v hlavě. Do toho i kondičně si myslím, že jsem se posunula, ale ne tím, že bych dělala jako speciálně nějak víc kondice, ale já si myslím, že jak třeba přišlo víc těch zápasů poměrně, si myslím, že i na jednu stranu mi pomohl ten COVID, to vůbec nechci nějak jako za to děkovat, ale jsem hodně jsem trénovala. Nebylo tolik turnajů, když to vlastně přišlo, jako hodně jsem trénovala ten tenis. Na jednu stranu si myslím, že mi to mohlo dost pomoct, že fakt jsem měla hodně nahráno. Takže fakt pak nějak si to jako sedlo všechno dohromady. No. A jak jsi se cítila, když přišel ten telefonát, že si že jsi součástí týmu Fed Cupu pro finále Billie Jean Cupu letošního roku? Jo, pro mě to byl opravdu nepopsatelný pocit, protože celkově ta situace uh, těch holek tam přede mnou je opravdu hodně. Myslím si, že jsou snad jenom američanky takhle a nikdo jiný, kromě Češek, tam není. Takže jako na jednu stranu, já kdyby hrála za jakoukoliv jinou zemi, tak uh, bych tam určitě byla. O to víc si toho vážím, že jsem vůbec měla tu možnost tam být takhle, já jsem tomu nevěřila do poslední chvíle, protože se furt čekalo samozřejmě na holky, na Káju. Peťa řekla dopředu, že asi nebude ready. I na Káju Muchovou vlastně, jak na tom bude. Takže já jsem si fakt jako do poslední chvíle jsem si nepřipouštěla, že to padne jakoby na mě. Mm -hmm. I když jsem samozřejmě přesně slýchala, jako hele, Prostě asi to budeš jako ty, ale říkám, dokovat to nebude potvrzený, tak tomu nevěřím. Nicméně přesně jeden den, i když to bylo fakt jako pozdě, už pomalu po té uzávěrce soupisky, jakože teda mi zavol kapitán uh, pála, že jestli bych si jako, jestli bych chtěla být součástí. Já <laughs> říkala, jako opravdu se mě na tohle ptáte, jo, a říkám, samozřejmě, jako úplně nadšená jsem byla, takže musím říct, že uh, i takhle pro tenistů, uh, že vůbec se dostane takhle do toho jak, jako reprezentace, jako, tak uh, je to fakt neskutečný pocit, takový jako i bonus si dovolím říct. Uh, já jsem tomu úplně, nechci říct, jako že nevěřila, ale uh, pro mě ten Fedka vždycky byl, když jsem viděla, co tam je jako za holky, co tam je za man, A jsem říkala, jak já bych se tam mohla dostat, já bych musela být třeba top 20 prostě, abych mm -hmm. se tam dostala, jako, mm -hmm. jo, což je dost jako těžký, že jo. <laughs> Takže jsem neskutečně ráda, že jsem měla vlastně tu možnost tam být, no. Uh, Byli Jean Cup uh, finále se hrálo v Praze. Hmm. Uh, jak ty jsi si užila tu atmosféru a to, že se to vlastně hrálo v domácím prostředí, jako jediný tým uh, toho Fed Cupu jste měli možnost mít domácí publikum. Uh, jaký to byl zážitek? Uh, je to naprosto jako ojedinělý. Fakt si myslím, že to je velký bonus jako pro ten tým, protože celkově ještě, teda musím říct, že naše české jako český fanoušci jsou super jako fakt to ženou. I když já jsem třeba nebyla na kurtu, tak i tak ta atmosféra prostě na mě dolehla. Uh, jako celkově si myslím, že tohle bych přála zažít jako fakt každému, protože to je úplně co jiný než turnaj. I když jako člověk Fakt i když člověk, když to srovnám třeba s turnajem v Praze, taky, taky jako skvělý, taky ženou ty lidi, ale přece jenom, jak jsme jakoby v ten, ten jeden tým zrovna teď na těch pár dní za celý ten rok a prostě nehrajeme jenom za sebe, tak to má úplně takovou zvláštní atmosféru. Já jsem se tam snažila být prostě pro holky jako celkově, já to mám prostě ráda takhle, když to jako vezmu, že teď to není jenom o mně, nebo jako, že se nám mm -hmm. nesoustředím mm -hmm. na sobě, to má to prostě jako zvláštní atmosféru a fakt to k tomu tenisu patří a jak to bylo doma, tak je to fakt úplně jako úplně jiná atmosféra, se dovolím říct, než když bychom hráli někde jinde, takže jsem za to hrozně ráda, že zrovna to vyšlo takhle. Když zmiňuješ atmosféru a tým, jak moc těžký nebo lehký je teď pro vás mezi holkama udržet si to přátelství, ten, ten tu vazbu, kterou si v průběhu toho týdne vytvoříte, a pak na ty další turnaje v průběhu roku, protože já to moc dobře znám, ale my jsme hráli Fed Cup v průběhu roku třikrát, hmm. tudíž tam byla třikrát šance hmm. se skámošit semknout a odjet na turnaje ještě to nes nestihlo jako vyčpět takzvaně a už jsme se zase vraceli do toho týmu, kdežto vy už teďka máte tu situaci trochu jinou uh, po změně, tak uh, jak ty to vnímáš, jste i v průběhu roku uh, partiačky? Uh, jelikož se mi to sešlo tak, že tam byla Maky Vondroušová, s kterou se jako bavíme hodně, musím říct, že jsme fakt jako kamarádky, ne jenom myslím si, že je to docela jako ojedinělý v tom sportu tak to jsem byla naprosto nadšená, takže jako maky vůbec o toho nemůžu zařazovat, protože s tou se bavíme hrozně intenzivně. Byla tam káča si nějaká, což musím říct, že tu jsem já poznala blíž. Vůbec nikdy jsem jí takhle blízko nepoznala. Báru Krejčíková, s tou tou jsme se jako výdali, s tou jsme byli podobný ročník, trošku máme. Bára úplně odskočila samozřejmě, ale tak, ta cesta byla trošku jako podobná. Uh, taky jsme se jsem jí jako trošku poznala blíž Lucu Hradeckou znám, protože jsme spolu, spolu, jako trénujeme v klubu, takže jako je to takový, ale vím, co myslíš, uh, určitým způsobem vlastně ty holky poznáš blíž, ale uh, Ono pak jsme holky odletěly ještě na turnaj vlastně mistryň, nám už jakoby skončila sezona, že už jsme jakoby na hmm. dovče a vlastně už se uvidíme pak zase třeba v Austrálii se zbytkem. Takže jako na jednu stranu uh, nedokážu jako posoudit vlastně, jak to jako, že dál půjde, ale určitě já jsem ráda za to, že jsem ty holky jako poznala celkově i blíž, jaký jsou už na tom turnaji, je to úplně tam, člověk jede sám na sebe, no. Ten formát se tedy měnil, ale určitě minimálně jako tenisová nadšenkyně a tenistka si sledovala Fed i v předchozích rocích. Který ten formát je ti bližší? To, co se hrálo dřív, že jsme to hráli vždycky v jedné zemi, jeden, jedna země proti jiný, buď domácí nebo hosté, třikrát za rok bylo to úplně jiný, než je to teď, když se hraje v finále 12 týmů, myslím, že v jednom, v, jedno, v jednom místě. Tak co ti je blížší, co máš radši? Sto procentně to předtím. Jako mm -hmm. Na rovinu, mě se tohle úplně nelíbí. Přijde mi to, že to hrozně stojí na tom deblu. Jakoby ne, že by to jindy jako, může tam být ten rozhodující, ale tady jako fakt, aby se sešly dva singly a bylo to rozhodlý, tam mi přijde, že to je jako málo pravděpodobně. Teď jsme to mohli vidět, protože tam fakt jako bylo hodně zápasů, které stály jenom na tom deblu a celkově přesně z té jedné zemi, jako, že zhraje vlastně těch 12 týmů, jako je to prostě takhle nastavený, my tím nic neuděláme, ale stoprocentně já se přikláním k tomu, jak to bylo předtím. To je prostě ten opravdický fedcap. A mě však tvoje kariéra hrozně moc připomíná tu mojí. My jsme v obě neskočili do velkého tenisu úplně rovnou. Motali jsme se na menších turnajích, bojovali jsme s těma začátkama a bojovali jsme podle mě dost podobně i s tím, co začátky v tenisu přináší a to je ta finanční nejistota to, co hodně lidí odrazuje od tenisu, že se tenis dá hrát jenom dětma z bohatých rodin a tak dále. Ty seš toho podle mě opakem, vydřela jsi to od začátku, tak vlastně, co pro tebe bylo v těch deseti letech, kdy jsi byla na VTA tůře, na ženském tenisovém okruhu, co pro tebe bylo vlastně nejtěžší Nejtěžší jednu chvíli jsem trošku bojovala s tím, protože jsem hodně let jezdila úplně sama po turnajích, jako po celém světě. A jsou tam samozřejmě chvíle, kdy člověku se nedaří a faky po celém světě úplně sám a musí v sobě najít tu motivaci, že vlastně ten další turnaj, ten další zápas, to bude prostě dobrý, bude to lepší. A teďka vlastně to prostředí okolo tomu nedodává úplně tu pozitivitu, jo? protože málo kdo tam je sám a vlastně uh, naučit se pracovat s tím, že to ne, prostě mám to takhle nastavený a nemůžu to prostě změnit, že bych si řekla, jo, já si teďka vezmu trenéra pojedu to s trenérem. Takže jsem tam měla takovýhle jako v období, kdy jsem si, kdy jsem jako byla, jsem se jako hodně dávala jakoby dolů, že jsem cítila, že mě třeba nějaká porážka srazila víc třeba na základě toho, že jsem fakt jako cestovala úplně sama a ono to neobnáší, jenom, že jde jako člověk na kurt a tam to odpinká sám, ale celkově všechny věci, o kterých se starý, stará po hotely, po auta, po tréninky, jo, teďka tohle a ono se to pak nakupí a člověk, jak je na tom jako sám, tak najít tu sílu vlastně, že to vlastně v pohodě je někdy těžký, takže ty, některý tyhle ty momenty byly určitě náročný, ale pak jsem si prostě řekla, ale vyvažuje to, že mě to baví. Nemám prostě tam tu možnost, nemám tam tu možnost, abych prostě sebou vytáhla svého osobního trenéra, kterýho já jsem neměla nebo to, takže co můžu dělat, nemůžu dělat, prostě nic jiného, vzala jsem to tak, jak to je. No. Mě v tomhle období, kdy jsem taky jezdila sama a přibližně taky těch pět let mm. a nejvíc vlastně z toho, co um, říkáš, trápilo to, že jsem po zápase neměla s kým probrat ten zápas a motala jsem se z jednoho turnaje na druhej a nevěděla jsem, v čem se zlepšovat. A možná, jelikož jsi jiná generace, a si už měla možnost třeba skrz video to s někým konzultovat. Jak si vlastně tohle, jak tohle probíhalo, probíhalo v době, kdy jsi jezdila sama? Jo, tohle říkáš dobře, to je taky věc vlastně, že člověk si sedne po tom zápase na ten pokoj a vlastně neví, protože jak na ten zápas jako nekouká z té vnitřní strany, teda z strany, je prostě ve zápasu, tak vlastně neví, jestli tenhle ten moment teda to zahrál dobře, že do toho šel, nebo jestli měl zrovna ubrat. Vlastně nevím, motá si to sám, ale na rovinu říkám, já jsem nikdy nem, jako s tím trenérem jsem to nekonzultovala přes jako nějaký video nebo takhle vůbec ne, spíš jsem mu říkala jako svůj pocit, nebo jsme to řešili, když jsem se vrátila, což je jako hrozně těžký. Já si myslím, říct, že, si myslím že jsem to analyzovala prostě já sama. Jsem mm -hmm. si nějak tak jako celkově, co vím o tenisu, tak jsem si to analyzovala, že jsem si řekla, v tenhle ten moment jsem to prostě a, a jako tady jsem to zahrála dobře, i když to nevyšlo, tak to bylo dobře, jo, že myslím si, že jsem to analyzovala sama nějakým způsobem, ale přesně říkáš, tohle je jedna z těch nejtěžších věcí, jako aby se člověk mohl posunout. Tohle je určitě. Aby se člověk mohl posunout, tak samozřejmě, jak říkáš, potřebuje tým kolem sebe. Jak se tedy uh, lišili uh, všechny ostatní sezóny od té letošní, kdy si opravdu začala uh, sbírat úspěchy, sbírat peníze, prize money a uh, plánuješ nějaké změny v týmu na příští rok díky tomu? Uh, takhle určitě neplánuju, uh, neplánuju změny lidí. Uh, protože já jsem celkově člověk, který, když se něčem daří nebo v něčem ne, tak já nerada obměňuji lidi za prý, který je spoleh, který v tom jsou se mnou, takže já určitě nechci, neříkám, jako, že by nějak přibrala třeba někoho, ale jako teďka fakt o tom nepřemýšlím, ale když to vezmu, když se člověk jako zlepšuje, jde nahoru, tak pak si chce dopřát větší ten komfort, protože má tu možnost tomu, A chce se posouvat pořád jakoby dál dopředu, takže když, když se mu daří, tak že zastavit vlastně a říct si, jo, dobrý, teďka vlastně budu furt jezdit sama vůbec. Takže já nemám jakoby osobního trenéra, nebo to, mám Pavla Zádra půsledným trénu, ten má děti, ten se mnou nemůže být pořád, takže s tím jezdím po pár turnajích. Jsem tam přesně s mamkou, jezdím s Honzou, to je můj přítel, s tím jezdím poměrně často. A do toho Přemýšlíme, že bychom přesně vzali takhle ještě jako třeba nějakýho o, sparinga, který by se mnou jezdil, ale jako já základního trenéra určitě jako měnit nechci, protože tohle funguje. E, je to fajn, ale musí to být prostě na profesionální bázi určitě. no. Jak ty jsi se vlastně k tenisu dostala? Kde jsou úplně tvoje prvopočátky s raketou? Vlastně na tenis mě dal můj vlastní táta, jenom jako doplňkový úplně sport, že se mu to líbilo, že je to hezký sport jako pro holčičky, vůbec žádné ambice tam nebyly, jako že bych chtěl ze mě mít nějakou tenistku, já jsem dělala vlastně ještě k tomu gymnastiku, a bavilo mě to, ale hrála jsem jednou nebo dvakrát týdně. Začala jsem vlastně v období mezi sedmi, osmi lety, spíš mi bylo jakoby k osmi, a pak jsem chodila jen tak si jako plácat tenis. Takže takhle jsem začala. Pak se to vlastně, pak, protože mě to bavilo, tak jsem začala chodit víc. A tak do těch patnácti jako se to nějak neřešilo, já jsem chodila do školy, všechno, ale potom jsem k tomu nějak tak jako fakt hodně začala inklinovat a já nejsem úplně typ, jako který by přesně škola a tenis, protože jsem cítila, že mě to fakt babí, že je to třeba něco, co bych v životě chtěla dělat, i když jsem si vůbec nedovedla představit, jako že bych šla na profesionální úroveň, ale ta vidina tam byla, že půjdu třeba na, na, školu do Ameriky nebo tak, ale to mě se úplně nelíbilo, takže když jsem se rozhodovala, jak jsem si řekla, že Vsadím všechno na jednu kartu, to mi bylo 17, a přišla jsem domů a řekla jsem, že, konč, že nechci vlastně dodělat střední, že chci jenom trénovat, což se nikomu nelíbilo, v tom jsem vůbec žádnou podporu neměla. No a vlastně se mi hodně říká, tady ale jako maturita, to bys jako měla mít a já jsem byla zrovna jako i zraněná s nohou, takže jsem měla dost času o tom jako přemýšlet, ale já jsem řekla, hele, prostě já cítím, že ta škola s tím, já, já to nezvládnu prostě, jakoby, abych se věnovala tomu naplno nebo tomu. Buď to si budu chodit pinka tenis a nebudu to dělat naplno. Takže jsem se rozhodla v těch sedmnácti, když jsem měla vlastně půlku třetíku se vykašlat na školu a jet prostě naplno tenis. No. Plánuji si někdy uh, k maturitě vrátit? No, možná po kariéře, že bych si <laughs> ji dodělala, to zase nechci vůbec zatracovat, ale teď určitě, v, jak jako když hraju, tak ne. <laughs> Kde jsi začínala? Začínala jsem na cibulkách, uh, to byly moje začátky, tam jsem byla do 15. A pak jsem vlastně přešla na Štvanici, kde jsem byla přesně mezi 15. a 16. rokem, to bylo, že jsem přišla panu uh, Jandusovi a tam jsem na Štvanici jsem vlastně do teďka, no. Pomáhalo ti hodně, že vlastně se na Štvanici kolem tebe motaly uh, skvělý tenisový hráčky a měla si v nich uh, takový vzor a možná i trošičku berličku k tomu jít dál? Hodně, určitě. Já si myslím, že tohle je vlastně super, proto, jsou, proto se tam ty děti mají dávat, si myslím, do těchto klubů, protože vlastně tam uh, je potřeba mít tu konkurenci okolo sebe, protože to člověka táhne vlastně, aby se zlepšoval. Takže uh, určitě vlastně já jsem viděla, jak ty holky hrajou, tak mě to motivovalo na jednu stranu, když jenom trošku jsem jim stačila, tak vlastně mi to dávalo hrozně jako fajn pocit, uh, že na to mám taky, když samozřejmě jsem věděla, že jsou jako uh, vodozdál, ale jako nějak jsem se tím jako nestresovala, spíš jsem měla prostě radost, když jsem třeba s nima držela krok. Uh, takže tohle, to, mi určitě pomohlo k tomu. Cítíš, že uh, přesně tohleto z toho dětství, kdy se kolem tebe začaly motat hráčky většího tenisu, světového tenisu a ty si se pomocí nich tam uh, začala dostávat taky, takže se to třeba děje i v posledním roce teď na okruhu mezi váma Češkama, protože ten, ta, ta, dominance českého tenisu ve světě, já ji neustále přičítám z vlastní zkušenosti tomu, že se navzájem ty holky Hmm. A vidíš to tam taky tak? Já si myslím, že určitě, protože jak tam je nás hodně, tak třeba pro ty mladé holky vlastně je to taky nějakým přesně způsobem jakoby motivace, že vlastně, ještě když to řeknu, mají nás vokolo, protože my jsme v těch klubech, třeba já teďka vezmu já smaky, prostě my uhum. jsme na štvenici, prostě s těma holkama tam jsme, jdeme si s nima zahrát, jako jdeme si prostě zahrát s 15 letou holkou, jako jo, takže si myslím, že tohle to je pro ně jako super, jako bylo pro nás. Já si pamatuju, že jsem přišla na štvenici a šli si se mnou, se mnou zahrát vlastně plišáci, sestry Plíškovy, byly v tu dobu, já nevím, jedna 150, druhá 200 a už pro mě to bylo úplně jako neuvěřitelné, nebo ludská Hradecká tam taky trénovala, jo. Hmm. To, to, a mě to, že to vezmu ten jeden trén, nebo Iveta Benešová, to bylo zrovna, taky jsem měla možnost si s ní zahrát. A jako pro mě mě to tak strašně jako pomohlo úplně, že jsem vůbec měla tu možnost si s nima zahrát, jako, protože jsem věděla, že jsou tak strašně dobrý. Takže si myslím, že tohle je určitě motivace jako pro ty, pro ty mladý. No. Který na první pohled určitě nepatříš mezi klasické sportovkyně. Máš potetovanou celou ruku, půlku těla, ano. co já vím, co si ještě pamatuju, piercing v jazyku. Spíš bych tě řadila jako členku nějaký rokový kapely. Nicméně, kde se tohle vzalo v tobě? Popravdě nemůžu. Jako vzít úplně, kde jsem jako začala třeba inklinovat tetování. Vůbec nevím, vlastně kde se to zrodilo, ale vím, že přesně jsem k 17. roku jsem dostala uh, dárek, že jsem dostala svolení si udělat jednu malou tetovačku, takže jsem šla uh, nechala jsem si uh, tady vytetovat tygra, který je pro mě jako symbol vlastně, uh, symbol vlastně do, do života jako zvíře. Takže to ano, ale pak se to trošku rozjelo. Uh, že no, jsem, trochu se to trošku, zvrtlo. Trošku jsem přidala vlastně, že jsem mamce řekla, že si nechám vytetovat další rok uh, nějaký malý nápis s tenisovým míčkem a přišla jsem s celým bokem, prostě ta byla zděšená, jako trošku, že jsem, že si myslela, že to bude fakt něco malého, nějaký malý, nápis na žebro a já vlastně měla celý bok potetovaný a říkala, co to má být. Takže to nebylo úplně příjemné. No a další vlastně bylo, že už jsem jí to ani neřekla, jako, což, což jsem vlastně přišla jenom podělit se, co mám. Takže jako, ale chudák mamka, ta bohužel si to vytrpěla. Teďka byl v tomhle, ten, je, ten je v tomhle takový, jako byl lepší, říká, jo, vypadá to dobře, je to v pohodě, ale mamka říká, to její první reakce byla, jak to jde odstranit, jo. Takže, ale už si na mě, jako už si na mě samozřejmě takhle zvykla, ale jako nevím, nevím ten počátek, kde se vzal. Pak jsem si nechala, teda přesně v 18. jsem si nechala v Americe píchnout jazyk. to už jsem vyndala, teda musím říct, to už nemám, ale vyndala jsem na základě mého současného přítele, ten mi to tak jako podal hezký že vlastně řekl, už seš taková jako vyspělá žena, už nejse žádná pubertiačka, jako jo, už bys to říkala, máš pravdu, já už to vyndám. takže, ale měla jsem to dlouho, no, ale určitě chápu, jako, že ještě to tetování jako na té ruce není úplně jako klasický, je to fakt takové, já mám ráda abstrakci, ale jo, nějakým způsobem, já to mám hrozně ráda, jako jo. Já jsem s tím trošku bojovala ze začátku, že jsem nechtěla, aby to bylo vidět na kurtu. Takže přesně jak říkáš, že jako hodně tělo mám potetovaný tam, kde to šlo a nebylo to vidět. Ale věděla jsem, že inklinuju vlastně k tomu, abych měla ten rukáv, celou tu ruku a pak jsem se prostě rozhodla, že se mi to líbí, že do toho půjdu, protože jsem zjistila, co tam chci mít vyloženě jako... No a takhle teďka vypadám. <laughs> Měla jsi někdy pocit, že tě ten, ta pozice rebelky a ta jinost nějak omezuje v tvé kariéře? Že by tě mohla třeba zabrzdit? Omezuje si nemyslím, ale určitě na mě nějak třeba lidé můžou koukat trošku jinak, ale já mám odmala v sobě tak jako takový pocit, že vlastně neřeším úplně, co třeba si lidi myslej. Chápu, že je to někdo to třeba může mít víc, někdo míň, ale celkově já jsem v tomhle až mi to jako ubližuje, si myslím, že fakt jako bych měla někdy na to brát trošku víc zřetel, že tímhle s tím přesně rodiče nebo to říká, hele, nemůžeš jako úplně takhle jako uh, fakt jako dávej si na tohle pozor, takže v těchhle těch věcech uh, jsem takováhle, že úplně na to nekoukám, ale že to nevnímám třeba tolik, i když samozřejmě vím, že pro někoho to může nějak, jako nějak působit, ale na jednu stranu to myslím si, že v tenise to není úplně jako špatný, ale jako ublížit si nemyslím, dřív to bylo docela jako těžký třeba se sponzorama, což už teďka už to není tolik, dřív to bylo nastavené, že kdo je třeba nějak potetovaný víc, tak může mít problém s těma nejlepšíma sponzorama, ale teďka už to tolik jako není, přece jenom ta doba jde dál. No. Tak tenistky jsou potetovaní skoro všechny, jako málo která je úplně bez, bez skvrnky, takzvaně. A nicméně k, ty, k tomu rebelství patří malinko i tvoje výřečnost. Přece ano, jenom. Ano, ano. Jsi otevřená holka, říkáš věci naplno tak, jak jsou. A já si moc dobře pamatuju situaci v turnaji, na turnaji v San Petersburgu, a kde si bohužel uh, nahlas řekla i názor uh, na... Rozhodčí, která tě nejspíš upřela. A nicméně, jak vzpomínáš na tuhle zkušenost, kdy ti na základě toho výroku vlastně skrečovali zápas? Na jednu stranu bylo to obrovský šok, jo, protože uh, fakt jako takhle, já, jsem, Co já jsem... vlastně řekla, Přesně stalo. tak. Já jsem, já jsem, řekla, já jsem měla v ledišti vlastně kamarádku Míšu Krejčkovou a hrála jsem bitvu hroznou vlastně smerten, je teďka 12. na světě a měli jsme 5-5 ve třetím setu a vlastně rozhočí Empireová na mě udělala overrule, což znamená, že vlastně opravila výrok toho lineového rozhodčího a bylo to fakt na důležité balon a ještě u ní, jako, což se jako úplně neděje. No a řekla, vlastně já jsem šla k síti, opřela jsem se na síti a podívala jsem se na tu míšu a vlastně jsem v češtině, jsem řekla, Uh, já už ji snadám jako dotlamy, tak už to vezmu jako <laughs> <to>, slušně <laughs> řečeno. A tam byla česká lineová rozhodčí, která vlastně běžela k té což není češka a přeložila jí to tak, že ji chci po zápase ublížit vlastně. Protože mm -hmm. to neuměla udělat doslovný překlad, šla úplně jako supervisorka, což je úplně jako hlavní. A ta řekla vlastně, že je to ohražování jako zdraví, že mi musí skračovat zápas. Nicméně mi to prostě skračovalo, Já jsem úplně jako nevěřila, vlastně, co se stalo, já jsem se snažila vysvětlit, že jsem nic takového neřekla, že je to prostě slang, mm -hmm. ale ještě jsem se, jako vlastně, jsem se snažila vysvětlit, že vlastně jsem to nebylo mířený vůbec na ní, protože jsem se na ní nepodívala, vlastně jsem nemluvila vůbec k ní, ale bohužel na to se nikdo neptá, určitě mají na to právo to takhle udělat, ale byla to pro mě určitě obrovská zkušenost, jako od té doby mě to hrozně posunulo, už si žádné takovéhle věci nedovoluju, jo, protože přesně někdy jako mluvím uh, víc, než bych přemýšlela, takže, uh, ale tohle to mi hodně jako na jednu stranu dalo, no. A naše posluchače i mě by zajímalo, co tedy teď po tak úspěšné sezóně dělá taková top 50 tenistka světa. <laughs> Takhle, první, co jsem udělala, tak jsme, jsme odletěli k moři abych jako, když to řeknu, si úplně jako odpočinula, protože musím říct, jak ta sezona byla náročná, tak bylo to fakt znát, ke konci jsem byla hodně unavená fyzicky, bylo to náročný, ale takže... Byla jsem... ta sezona o to náročnější, že byla v tom covidovém protokolu, v, tom, v těch bublinách a separaci? Jo, pak už to ono, to někde, záleží v který zemi se to koná, někde je to lepší, někde je to horší, jako ty, takže fakt jako podle toho, ale pak už se to trošku zlepšovalo, že už nás třeba, jsme nemuseli úplně zavřený na tom pokoji ke konci sezóny, jako ze začátku vůbec, to jsme museli být izolovaný, ale jo, myslím si, že určitě na tu hlavu to bylo náročné pro nás, pro všechny, protože fakt být jako kurty, hotel a nemít prostě se ani moc projít někam nebo na večeři, není to nic příjemného. No nicméně, takže jsme odletěli k moři, ale já jsem zase typ, který jako nevydrží úplně jenom ležet, takže jsem odletěla jsem na Sri Lanku vlastně si odpočinout, i když jsem tam, já miluju zvířata, takže tam jsem třeba jezdila na safari nebo na želví farmu vlastně, kde zachraňují želvy a různě prostě proskoumávat okolí, úplně jako vyčistit, když to řeknou i hlavu, jako to tělo si takhle odpočiné. No, a pak jsem přijela domů a já celkově přesně, taky s kamarádkama, prostě na kafe nebo něco jít si nakoupit, prostě nestávat na ten trénink ráno, klidně i uvařit, uh, něco si prostě k obědu prostě takový ten. Uh, Běž, teď jako to nechci nějak to, ale je to ten běžný, běžný, život. běžný, život. si ho užít, jako no, nebejt no. v takovém tom spěchu a, nepod, a, vlastně to nepodřizovat vlastně všechno tomu tenisu na základě toho, že člověk se snaží být furt odpočatej a vlastně si nedopřává vůbec žádné ty věci, když to řeknu, že nepřemýšlí vlastně nad tím, aby furt přemýšlí nad tím, aby byl brzo doma, aby šel brzo spát, vlastně, aby moc toho nenachodil, protože stejně má další internet a vlastně teďka těch tenista, pár dnů. Tenista buď leží nebo běží. Přesně tak. A těch pár dnů jsem vlastně, jak jsem byla i tady v Praze, vlastně jak člověk nad tím nemusí přemýšlet, může si chodit jak chce, takže jako tenhle ten odpočinek je taky vlastně super. No. Teď tě tady čeká uh, tvrdá příprava, už jde si na rozhovor, dorazila z, kondičí, z kondičního tréninku a jdeš na tenisový. Hmm. A, jak tedy uh, probíhá příprava a hlavně co tě čeká v začátku sezóny? Kdy tě můžeme vidět v prvním ostrém zápase? V prvním ostrém zápase to bude v Austrálii, ještě přesně nevím, kterým turnajem jako začneme. Ale bude to nějaký první přípravný turnaj vlastně před Australian Open, což už jako už to bude na vostro, takže tím tím začnu. No a teďka, jak říkáš, teďka je ta příprava, teď to bolí, bolí to hodně, ale musí, musí, to takhle být, aby jsme nabrali ty síly, aby jsme byli vlastně připraveni, protože jak víš, tak pak celý ten rok tam už na ten prostor na to není, takže nějakou tu kondici člověk musí prostě nabrat. Zase nemůžeme úplně vynechat ten tenis, aby jsme prostě nehráli, protože pak o to díl, co člověk vlastně odpočívá bez toho tenisu, v tomhle je tenis hodně krutej, že jakmile chvilku nedrží raketu, tak o to díl se dostává zpátky. Uh, takže teďka, teďka, je to, teďka je to náročný. No. <laughs> <laughs> nicméně uh, tahle sezona byla uh, ohromně úspěšná, uh, určitě si před ní nějaký cíle měla, nevím jestli jsi jich už dosáhla, nicméně máš něco vytyčeného na příští rok? Jo, určitě. Já bych chtěla, uh, takhle člověk jako se chce posouvat pořád. Pro mě to není, jako, že bych řekla teďka jako, už mám splněno, teď už budu jako, si to tam plácat nebo to vůbec ne. Uh, pro mě přesně, já jsem měla vždycky postupný cíle, což bylo světová stovka, světová padesátka. Čekala si, že to letos stihneš v Padesátku? Ne, nečekala jsem to. Nečekala jsem to vůbec, teda přece jenom ta stovka, jako když se mi povedla, tak jako určitě, já říkám, byl tam ten, že chci jako dál, ale abych to stihla, tak uh, jsem to nečekala na rovinu, to takhle říkám, ale fakt uh, chtěla bych, chtěla bych se prostě makám na tom, abych se prostě posunula pro mě. Teďka jako fakt, když to vezmu, třeba dvacítka je pro mě úplně, si říkám, to už je trošku jako jiný svět, jo, pak vezmu, když to vezmu třeba světová desítka, tak to je úplný odskok, ale jako pro mě, já to mám, mám to nějak takhle, že mám stovku, padesátku, dvacítku, prostě a pak desítka, no. Myslíš si, že je uh, rankingový číslo, u kterého je tenistka uh, plně uspokojena? Ne, myslím si, že ne. Myslím si, že dokovat tam nebude mít tu jedničku, tak uh, si myslím, A ještě že... hodně dlouho, věc. No, jasně, ještě dlouho, samozřejmě, pokud tam člověk je chvilku, tak to vlastně ani nebere pomalu, takže Hmm. myslím si, že ne, jak je to, jak se to říká s, ch s chutí roz... jo, no. No, mm -hmm. takže... víme, co myslíme <laughs> jo, víme, co myslíme, takže v tomhle tom, myslím si, že ne možná někdo to tak má, že třeba si to splní a to já tenhle, tenhle ten typ nejsem, takže mě to posouvá jako furt dopředu. No. Tady budeme ti držet palce, aby jsi si splnila cíl TOP 20. Budeme to pilně sledovat na radiožurnálu Sport a děkuji ti moc za dnešní rozhovor. Děkuji moc, Andy. Od mikrofonu radiožurnálu Sport se loučí i Andrea Sestýny Hlaváčková.